Podívej už to, je taky, já bude vžino? Ne. Tak nám to jde? Já nebude vždy. Jak dělá čertí? Jak dělá čertí? Oni jdou k nám. Už je tady čertí. Tak má roli. Co? Děláš taky čerta? Dobrý. Děláš mu taky čerta? Takhle můžu. Ten je, viď? A tady je Mikuláš. Ten má funkci. Šáhneme si na vůsi. Šáhni si na vůsi. Ty jsou pěkný. A jak dělá čert? Ukaž ještě, jak dělá čert. A jak Ale. A podívej, on má rohy, my ho zatáháme. Čerte, nebudeš nás takhle zlobit, ty. Takhle nás nebudeš zlobit, čerte. Zatáháš ho taky za růže. Zatáháš ho taky za růže. Ne, stáme ho spolu. Za nos zatáháme. Šáhni si na nos. Ten má velký prňák, viď? Tak ukážeme nějakou básničku. Ukažme si na ně, na šikovné dlaně. Pohladí, poprosí, mámě tašky odnosí. Zatleskají, zamávají, navzájem si pomáhají. No ty z toho moc neřek teda. Máte. Tak ještě jednou. Tak spolu teďka, jo? Tak ukážeme to. Tak Marta, ukažme si na ně, na šikovné dlaně. Pohladí, Tak. poprosí, mámě tašky odnosí. Zatleskají, zamávají, navzájem si pomáhají. Tak. To je vše. Jo. To je Anděl, ten je hodný. Ten je hodný. Takhle se to něco dá. Je, Matyášku. Ale tady je taky čertí. Vidíš, a tady má kluka zlobivýho. hala. Podívej, v pytli má kluka zlobivýho. Jo, ten dá do pytle. Ty jsou hezký, vy. Ona se dopekla akorát, co? Mikuláši. Ne, nepůjde. Tak to se ještě ne. Ne, on zůstane u mamky, Ne, vy. ještě Za dokonce rok bude malý. šaroubíř. Ty zůstaneš u mamky, vy. Tak zamáváme. No, a za rok přijdou zase. Jo. Tak jo, pápa. Tak jo. Tak viděl čerta. No. Má řetěz, čertí, jaký má řetěz. No. Tak pojď, tak si to rozbavíme. No. Říkáš, já to držím.